Příklady na opakování cvičení 3. Přečteme si zadání. Rozhodněte, zda jsou polopřímka AB a polopřímka AC navzájem opačné. Tak a teď už jsem zapomněl a musím vzpomínat, jak já poznám, zda jsou polopřímky opačné. Vzpomínejte se mnou. Já už vím. Leží na jedné přímce, mají společný počátek, a protože se jmenují navzájem opačné. Obě dvě směřují na opačnou stranu. Směřují opačným směrem. Takže jedeme od toho prvního. Leží na jedné přímce. A B a C neleží na jedné přímce. Dokáží pravítkem. Vidíte? To přiskočilo. Jedna polopřímka leží, ale druhá se mi tam nedostala. Čili ne polopřímky opačné to nejsou. Neleží na jedné přímce. Je to tak? Jo, je. Jdeme dál. Polopřímka AB, polopřímka AC. Tak ještě jednou. A, B, A, C. Čili problém s jednou přímkou by nebyl. To vidím, na to nepotřebuji ani pravítko. Společný počátek A, B, A, C v bodě A. Tam problém není, ale je problém s tím opačný. Ona je to vlastně jedna polopřímka AB, AC, která je dvojím způsobem, jednou za pomocí bodu B, po druhý za pomocí bodu C, pojmenovaná, takže tyto dvě polopřímky nejsou opačné. A mám pravdu, je to tak. Polopřímka AB, tady počáteční bod a směřuje doprava. AC, počáteční bod a směřuje tady doleva. Tak pozor, tady. Leží na jedné přímce. Jasně, vidím mají obě dvě společný počátek. Ano, v bodě A. No a jsou opačné. Ano, tato směřuje doprava, tato směřuje doleva. Volím ano a je to správně. Jdeme na poslední úkol. Polopřímka A, B, polopřímka A, C. Tak tohle už jsme tady jednou měli. To je něco podobného, jenom jsou tady ty body jinak rozmístěny a pojmenovány tohle není. To je vlastně jedna polopřímka dvakrát různě pojmenovaná. Ne, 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 to nejsou polopřímky opačné. Tak, co jsem si teďka zopakoval? Zopakoval jsem si, jak poznám polopřímky navzájem opačné, ale potřeboval jsem k tomu znát tři věci. Že leží na jedné přímce, že obě ty polopřímky navzájem opačné mají společný počátek, a pozor, když jsou navzájem opačné, musí směřovat na opačnou stranu. Chápete? Já si myslím, že ano. Klidně si nějakou polopřímky, nějaké polopřímky opačné narysujte.